Vejděte to do toho ohně, tam budeme pět zbustej. Odkažím vás. Vás. Dejte to. Dejte to. Tohle radši pak vyndejte, to by asi ty bustiny byly dělány. Asi. Dejte sem. Tak to dám ukážku. Vítažce, jo? Máš to u vítažky tady. A máš bubušky, jo? Tak už můžu mluvit? Tak, děti! Můžu vám? Ne! Kdo to řek? Kdo to řek? Dobrovolně!